abychom si udělali, cože? Zdravé snickersky. Co budeme potřebovat? Jelikož je základ být připraven a nepřekvapen, budeš potřebovat i nějakou formičku, kam to natlačkáš. Tahle formička je zhruba 20 cm dlouhá a zhruba 15 cm široká. Hele, záleží na tvojí kreativitě. Tohle je obal třeba z datlí. Pro základ bude potřeba udělat karamel. Předem namočené datle, burákové máslo, vanilkový extrakt, špetka soli, tohle je himalajská. Jdeme na to. Do mixéru jsme teda vložili zhruba 300 gramů namočených datlí, 2 lžíce burákového másla, špetku soli a 1 čajovou lžičku vanilkového extraktu. Teď to rozmixujeme. Takhle nějak by měl vypadat karamel. 3/4 tohle karamelu si odložíme na později a 1/4 tam necháme, protože z toho uděláme takovou tu pevnější snickerskovou část. Takže zhruba takhle. A teď budeme potřebovat vločky velmi jemně namleté. Asi hrníček. Jeden. Cca. Já si tohle mletí usnadňuji tímhle blinkem na kafe, na zenka. A vločky tam normálně nasypu. Prostě mouku. A tu mouku tedy nasypeme do zbytku podloženého karamelu. A teď to co? Teď to prostě znovu rozmixujeme, až nám vznikne taková hmota, kterou vám za chvíli ukážu. Takže vznikla nám takováhle nějaká hmota. Chtěl by to ještě trošku vločit. Je to takové jako, že malinko tuší. Jo. Tak jo. Tak jdem na to. Takže tak to nějak by to mělo vypadat. Je to pořádně tuhé. Tak, jdeme na to. Si ukážeme, co dál. Tak jde dobře. Tuhle tu hutnou směs natlačkáme sem. Až tohle bude natlačkané, přidáme karamel. Až tam bude karamel, přidáme burák. Solené burské řečičky. Chápíte? Tohle je nebezpečný, toho nikdy nedělejte. Si prostě lidi nemůžou pomoct, že? Jako tady u nás v Česku. Tak jo, pěkně to tam namačkáme. Teď máme dobrý base. Neboli základ. Tak tady mám pěkně natlačkaný základ, tak aby to mělo vypadat. Caramel time. Rozsetřeme kaporu vníž.
Já nevím, proč jsou na to oblizování takový háklivý. Haraldu říká, že ve synách je spousta bakterií. Jenomže v Česku oblizuje vařečku každá hospodinka. Takže karamel na základu. A teď přichází na řadu burák. Normálně to tam tak nasypeš. Vůbec se toho neboj. Těch bylo tak 20 gramů asi, bych řekla, zbytek. Tak to tam pěkně rozprostřeš. No. Není na škodu, to pěkně ještě takhle do toho zaplácnout. Protože pak to budeme obalovat v čokoládě. Až si to nějakou chvíličku odpočine v mrazáku. Asi 2 hoďky bych doporučila, 2 hoďky. Ať nám to pak při obalování v čokoládě lítka uvidíš, jo? Tak, pěkně umňacáno. Takhle to půjde do freezeru, do mrazáku, OK? Vidíme se za 2 hodiny. Dobré ránko. Řekli jsme si zde 2 hodiny, ale já jsem to raději nechala v mrazáku přes noc. Ono je to pak jednodušší. Ale teď je ráno a my si uděláme poslední krok naší sníkařky a to je obalování v čokoládě. Tak jo. Já bych doporučila velmi kvalitní čokoládu. Za mě Tony's, to je pecka, nejlepší na světě, čokoláda prostě úplně wow. Tahle je teda hořká, ale se slanými mandlemi. Čokoládu si tedy jednoduše rozpustíme. No není nádherná. Doporučuji je roztopit ve vodní lázni, ale jsou tady i jiné cesty, jiné způsoby, jako třeba mikrovlnka, ale víš jak. Čokoládu máme rozpuštěnou. Tady tahle taková jakože s kousíčkama, protože tam jsou ty mandle. Ale teď dochází na krájení. Předtím, než však rozkrájíme a všechno potřeme, bychom měli mít připravené něco, kam budeme namočené sníkařsky pokládat. A něco, co pak budeme moci vložit znovu do mrazáku. Takže doporučuji další krabičku a vyslat třeba párátkem, které dáme dovnitř, jakože takhle. A vytvoří nám to takovou mřížku. Zmražené často vytáhneme a nakrájíme. Takže centimetry já jako moc neřeším. I když je to zmrzlé, tak se to dá poměrně jednoduše krájet. Tak jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, zhruba 12 takových malinkých. A teď přijde zábava. Váčný čokoláda. Já jsem si to teda vyslala takhle. A obal, protože jsem mě nechtěla dělat. S pečícím papírem. Já to dělám tak, že hele vezmu kousek téhle zmrzlé snickersky. Takhle to tam jakože namočím do poloviny, ale může to být klidně jako zcela celé. A tady tuhle krásnou krasavici vložím na můj připravený. Pak vypadá takhle nějak. Pak vám ukážu na konci.
Nicméně nám to stuhlo během chvilinky. Když jsem dělala tyhle další, které vidíme tuhnout taky. Ale hodíme to ještě do mraza. A se zbytkem čokolády. Čokohody. Správný čokohody. Tak máme hotovo poměrně. A nestojí to tolik práce, jsou tam 4, 5, 6 ingrediencí a máme zdravou, super výživnou a prostě tak nadupanou snickersku. Počkej se na ochutnat. Tak jsme se zde sešli u testování. Look at this. Tak jo, zdravá slabčenka zbalená na cestu. To prostě musíš zkusit. Mohla mi vědět, jak se povedli tobě a jak chutnány tobě. A jestli ti nechutnaný, tak ti vrátím peníze.